To je problém, člověk je... Tady jak máš tu bradu, tak krve. Člověk... Ty to máš rozsetřený kapesy. Jak jsou oni ty prase. Tak krve si prstama vole, když to nevím kde. Já tady máš vole tě. Já taky mám říkala tady. Zkušenost Jo, jo. Jirka tě chce přemýšlet. Jo, to jsem dělala minulý rok, teda předminulý rok. Bože, co přece natáčela, byla s tou bývalou učitelkou a mě dořvala. V angličtině úplně okaří. A já víš proč, protože okaří tam úplně fakovali, ne? Je tam ještě na videu, kde jsi. Hej holky! Pamatujete, jak Machaček, kdyby to takhle fakovali, to učitelky v angličtině? Já jsem to natáčela, ale to je to nechám. A to mám ještě mi doma. To je dobré?